Co by se dělalo, kdyby si tam dal ten plný ten? To by začal jít tam vzduchem, Matěj. Dělá, když si jak jede, to je Schumacher, ty vole. Kolika má? 325. Zvuk je úplně jiný. To tam stálo, víš? To na stavku. Jako první kolo má celý vrát, to je to většinou. Ono se to i nějak jako... Víš, to pracuje takhle taky, že jo? Když byl úplně vzadu, tak to bylo vyplněný úplně. To trošku pracuje, takhle. To ono je fakt dobré, ale. Jak to tam udrží úplně? No ne, jsi viděl, já jsem se s tím nerozjel, že jo? Ale jestli do toho sednu poprvé, ale to tam dostanu a úplně Ty máš něco najít víno, víš, těch simulátorech závodních, hodně. Hodiny! To nebylo úplný.